možná. Čaute lidi. Tam z našeho videa, u prvního videa. On je už má jistě, protože je taky youtuber. Já jsem taky youtuber. A kola tam spadla. Tohle bude takový, no, vy si to přečtěte, budeme dávat takové otázky, někdo se bude ptát a kdo bude mít toto nejméně uhodné, každý dává 5 otázek. Kdo to nejméně uhodné, tak dej mi tu kolu. Já si chci na dost vypěněná. ale já to chci na. Kde jsou ty žvíkačky? Nevím, jak si dá. Bacha, hej, tak slavnostní otevření. Tak to, kdo prohraje, tak musí snít celý balíček. No, polovinu a kdo bude druhý, kdo bude před... Tak musí snít polovinu těchto žvíkaček. Musí snít tohoto polovinu a musí to potom zapít s tou kofolou. A ta kofola je fakt zajímavá, protože to stálo jenom 6 korun, takže 2 litrovka. No, takže jdem na to, dobře. Začínám říkat otázku. Dobře. Zavři to. To bylo hodně strojní slavnostního otevření. Dobře, říkám, jaké 3 sporty jsem dělal? Sport, fotbal, rugby, fotbal. Přesně, počkej, rugby. Asi týden. No, takže máš bod, no? Já mám bod. Já mám teď, já teď. No, tak říkej to. Takže. Jaká byla moje nejhorší známka? 5? Ne, trojka. Jaká? Čtvrtka. 5, 1, 2. Jo, já jsem to, mám bod. Ty máš. Ne, já jsem říkal. Ne, Martin řekl 5. Jo, Martin řekl 5. Takže, říkáš. Vyhra. Martin říkal a jeden bodeš. Jaký hokejový tým, který sledují, jaké má barvy? Žlutou, modrou. Dejdy. Dobře, mám bod. No, takže... Tam, takže vodopád. Slavnostní osmíka. Kolik dětí chodí na naší třídy? 24, 25, 23, 24. Mám 2. Teď říkám já. Kdo byla moje první holka? Tyča. Jak to mám vědět? Zuzana. Holka. Nevíme. Počkej, já ještě zkusím. Anička. Ne, to je Kuba. No, nikdo neví. Byla to Alena. Alena Valinová. No, říkej. Nestojí do té kamery. Takže dneska lepší dílo. Kolikrát PSG zvítězil stříbro? 2krát. Jednou. 3krát. 4krát. 5krát. 10krát. Nehádejte. 0krát. Ne. 10krát. 9. Mám 2. 8krát. 3 ne. Mám 2. Já jsem... No, 2 body. No. A já mám body. 0. No, Martin taky 0. Nemáš, já mám 1. No, 1. Ty máš 0. No, říkej. No, říkej. Jak se jmenuje město, kde to teď natáčí? Zlín. Já jsem to řekl první. Já. Mám 1, dobře. 1. Takže dobře. Počkejte, kluci, musím se sednout.
školce ještě. No, takže já říkám. Řekněte, jakou kazici ve fotbalu hrají. Vůbec Obráce. Už asi zrobí obráce. No, já jsem to obráce. no takže Filip. Jo, a ty? Já taky. Moment. Dobře, takže zatím říkaj. Takže já do té kamery Takže. Ne, ty ne. No? Co? Ne, vlastně. Dva a já. No, říkej. No? Takže my 3 máme 2, Martin nedal. No, Žili jinak. bronzový máš medaili. Na olympiádě. 2. 1, 3, 4, 5. Vůbec nevím, jaká otázka. Ne, 6. Jo! On hádá, to neplatí. To je jedno. Neboj, nevyhádí. Ale že ti taky třetí Co? hádá. Můžu se odpovídat věc. Ne, třikrát. Máš na to 3 Já se Ne, to neplatilo. No dobře, říkej. Jaká byla moje první holka? Kretenka. Ty jsi dělal holku? Anička. Anička. Autobus. Maruška. Ne. Creeper. Ne. Zombie. Ne. Enderman. Ne. Jsem hádal 3krát, takže... Ender Dragon. Ne. Já ještě můžu 2krát. Já taky. Bylo to ve školce? Jo. Jak to můžeme vědět? Anička. Ne. Eliška. Ne. Ještě? Makaruny. Ne. Takže Jitka. Ne, sám nevím už. Sám nevím. No, takže... Říkáš. Říkáš. Já vole. Takže dobře. Kolik máme? Já mám 2 body. Všichni máme 2, kromě Martina má 1. No, Takže... říkej. Takže... Kolik pater má? Jedno. Ale já jsem to říkal. Jo, ty. No. Ne, ještě ne. Doufám, že mě mamka nesleduje. 3. Ale berete, jestli podle toho, jestli chcete brát i skvěl. No tak jo, to bere. To je špatný, tak. No tak no, tak máš 3, 2, 3, 2, 2, No, teď říkám já, jo? Jestli máte chodí kolem těch podchodů. A Zdeňka si dobře něco ten podklad? No, ale jako... Dělejte. 5 otázek každý. Dobře. Počkám, kolik já mám každý otázek? Já taky 3. Já taky 3. Moje, to je tvoje 4. Takže ještě máme každý 4. Ten mám čas. Ten čas a on je i v novém Eurotrack simulátoru. Ano, on je úplně luxusní. Takže počkej, nedejte se. Dobře. Teraz pojďte značka. Jak vypadala moje první auto? Taková byla safe. Hej, vole, to Byla byla značka. Amen. 15. Ne, jako jak to vypadalo? Ty to víš, a ty to určitě víš. A já to nevím, já si nepamatuju. Ne, bylo to. Odstrčí. Takové jak tahle. Asi ne. Ne, ty jsi už říkal 3krát. No, černá. Dlouhá. A měla modrý obrázek. Teď já. Ne, ještě já mám 2. Já ještě 3. Nebo ty zase. Jenom myslím, že... Něco vím, že byla hezká. Dělejte, jak to máme. Byla černá. A modrá. Ne. Máš ještě to. A bylo na tom nějaké zvíře. Kostra. Ne, Takže ještě jedno slavnostní postřikání. Ne, špatně. Co? byl na tom pavouk. Nech to, ty vole. Já se nemůžu, ne. To jsou 2 litry, kámo. No a co? Platil jsem to já. Jenom 6.
6 korun tě nezabije. Čvarty, ty máš 4. Čvarty. Nech to. No dobře, takže... Takže ty už nemáš žádné otázky, ty už Ne, já mám žádné ještě jedno. Já budu ještě jedno. No, tak dej ji už teď, vole. Ne, no, říkej. Takže... Moje nejoblíbenější značka... No. Letadlo. Airways. Airways? Dej kamionu to by. Ne. Kamionu nebo letadla? Že man je letadlo. Já letadlo nevím. Letadlo? Nevím. Airbus? Nechávám se Ano. Jo? Ne. Co by to mohlo víc? Něco na Air. Airbus? Airways. Airways. Já nevím, já už nevím. České letadlo. Je to nějaké české letadlo? Mají to Češi. To je jedno, vole. Nevím. To nejznámější letadlo na světě. Prostě vědět. Jo, Airbus. Ne, Airbus, ne, to je značka. Já taky chci značku, ale to je ještě jedna značka nejznámější. Tak to nevíme, vole, tak to řekni. Boeing. Ty vole. Jak já to mám vědět? Já jsem v Boeingu ještě nikdy neletěl. Jo, asi ty. Jo, já jsem letěl nějaké Já jsem letěl v nějakém letadle. Ty vole, ještě lepší na toho kapitán, až to bude někdo otevírat, už to zase... Jo, takže, no, všichni. Kolik mám bodů já? 3. A ty? Co dřív ve Zlíně stávalo u zamku, když tam ještě Kde je zámek? Tam, přímo tam. Co tam stávalo? Socha, když tam socha, ještě nebyl socha. pár? Ne, fakt ne. Fontána. No to je fakt takové. Zámek? Ne. Místo parku. Ty vole. Teď si mě dostal. Tady místo tohoto? Ne, zámek je tam a tam ještě jeden park. Jo, tak pojďte. Našipejte se. Na to víš, ty vole. Řív. Ne, parkový Hotel. Ne. Ale počkej, to byla nějaká významná socha. Ne. Ne. A místo celého parku. Jaká Ne. Ty zda to máš chodit? Ne. Jo, takže nevíš, už to. Ne. Už jsme už hádal třikrát. No, Co? Co? Nevím, počkat, kolik máme bodů? No, ještě ty. Já mám 2. Jo, tak 2, 3. Takže vy. Marka zatím má to. Ale ne, ty stavky, já mám 2 body a ty 2. No jo, ale ty, no, ty Dělej, Ale pokud spíš to nám bude čas. stejně, tak si dáme ještě nějakou otázku. No, takhle mám ale takže. Jak dlouho ten park byl zavřený? 2 měsíce. 3. Já jsem to nepočítal. Celý rok. Tohle nebylo rok. To nebylo rok. Počkat, zavřeli to na konci, ne, na začátku letních prázdnin a bylo to tak do října. 5 měsíců, 5 Začátku měsíců, října. 5 měsíců. Já jsem říkal To 2 jsou měsíce. 3. To jsou 3. No, já jsem říkal 3 a i 2. Já jsem říkal 3. Ne, to neříkal, ty říkal 2. Ne, já jsem říkal 3. Já jsem řekl 3, 2, 1. 3, 2, 2, zatím je to už. Takže já jsem vyčerpal všechny otázky. Ne, ještě jedno kolo. Dobře. Co jsem hrával, když jsem byl rugby, tak když jsem hrál rugby, kopal jsem, jak byl Zlín, kopal jsem míč dozadu, nebo hrál jsem? Hrál jsem. Kopal dozadu. Co? Ty vole, já budu muset přesně pojďte mě. 3. Já si to pál. No, tak jak prase. No, já vlastně ty. Ty
Iveko, vole. No už ho netřeba. Jo. No, a to by poslali tak co? Škoda? Honda. Hyundai. Škoda taky ne. Počkej. A to máš stejně v háji. Já už toto. Ty Citroen. To už je jedno. Takže je Německa. A to je jedno, všichni jsme to Co ne? Chceš Ty vole! Peugeot je anglické auto. Já jsem říkal, že to má P. Asi nevěděl. No, takže 3. A teď já. 3, 2. Takže musíš to teď kalkulovat. Kolik pater má mrakodrap medvída? 21. 13. 12. 10. Jaký mrakodrap? 12. 13. 14. Aha, náš. 15. Ale jsem já 3krát. Já Ale byl z hodně blízko. 16. Ty vole! No, prdele. no, takže už žereš říkačku, já ne. Já jsem poseru, Já to mám- vlastně máš zapadali 4. balík. Že No, já, však jo, ty máš 3, ty máš 3. máš 2. No, takže ty si to Že já kreden jsem nabídl, Ty si- já jsem, že já nebyl jsem řekl to celé balení. Najednou. Já jsem najednou. Jo, najednou. Všechny chvíkačky si musíte najednou do pusy a rozmítat. Ne, polovinu. Fajn. Ale druhou polovinu si já. Předposlední vás. No tak dělejte. No, takže, no, 4. Daj na vás, jo, na tu plochu. Takže kolik je tady v téhle řadě labuček? Kdo řekne první vyhrá. 26. 25. Ježiš, tu je. No, takže nabídka je 25. Dá někdo ještě jinou? Filip má to stejně v háji, protože Filip už řekl 25. 30. 29, takže dobře, Číti 29 a Filip 25. Daleko první. 29. On neřekl ještě. 26. A ten nejblíž. 26. Já jsem nejblíž. Ne, on řekl 26. Jo, on řekl 26. Cože? On řekl, jsem řekl 26. Hej, jako? Cože, já jsem to neslyšel. No to je Ale on to řekl. Vy jste... A to máš úplně jedno. Vy dva máte no však 4, 3. Ne, 3, 2. Já to sežeru já. Ale ještě jedna. Já to už ne. Jedna. Já jsem ještě jedno. Já mám to bude 4. Ne, já jsem měl 5 a ty No tak se No, má to každý kus. Ale ne. Ale jste... Hej, ne, on sežeru 3/4 a 4. Jo, protože... Ty vole, já jsem poseru jak práce, víš co? Jo! Jak něco. Já už ti to otevřu radši. Ale něco je to nejpalivnější Airways a Airways jsou nejpalivnější říkačky bez líně, takže... A tomu ještě začít kofolu s bublinkama jak... Hej, to čekáme 20 minut. Ani to nějak nebylo. Co? Není. Ty vole, tak kolik je hodin, protože já potřebuji 54. No tak teď to prostě sežeráme. Je 46. Podívej se, je to úplně... To je zelené. Je to zelené. to nesežeru, vole. Je to, pálí to je konský trus. Počkej, to už je všechno. Počkej, ještě ještě 2. Tak já směl. A musíš všechno naraz. Já Ne, si- počkej, 2 dej zpátky. No. Co? Dej si jedno. Já si dám Kolik jich tam mám já? Počkej, dej mu ještě jednu. Počkat, 1, 2, 3, 4. 4, 5. A ne, protože já mám jenom 3 a ty máš? 5. Máš 2. Já mám 3, kámo. Já mám 5, vole. Mám 3, kámo. No tak... Já jsem poseru jak práce. Takže to pálí, dobře. Pojď mi to. Já jsem měl jen jednu. Ty on bude červený jak sumíja. No to jsem, vole. Ještě já to jsem, vole. Ty jsi nějaký Michael Jackson, vole. Já tě nedám to. A teď? Ty vole. Ale musíš to vyplivnout, fakt, kámo. Počkej, musíš to vyplivnout. No dělej.
počkej, kolik to má? Jednu mu ještě dej, ne? Ne, to si nech. Dělej. Všechny Musíš ho pokousat. Všechny zároveň. Já mám ještě pusa. Ty vole, já nevím. No? Já dám zatím 2 a potom třetí na. Ne, to nedám. Musíš. Jinak jsi diskvalifikovaný a dám ti ještě jednu. Ty máš ještě jednu. Dělej. Dělej spolkni to ty 2. A ty máš to kafolu. Protože já budu sprintou. Ne, tak pro mě nepopalové, to prostě ještě větší, ale. Nával to se dělej. Jak to pálí. Už je červený. Já vím, já jsem dělal jednu. Rozkousej to ty rebele. On nepálí. Ty vole, co to má za žvíkačky, jo? Ty vole, je to mega pálí, ale. Já mám podpálenou pusu, vole. Tak Zapít to ještě kofalou. jo, zapí, dělej. To nepotřebuje. Ale jo, to podpálí ještě víc, to začal pálit ještě. Ty debile, musíš aj s tím. Bum. To musíš s tím. To musíš s tím, vole. Že ty bublinky proletěly nosem. Ty vole, to musíš ale aj s tím to vzít, víš? Tu kafalu. Dej mu to, vole, až se podpálí ještě víc. Se mu podpalí. Až se podpálí. Marťo, že to bylo šílený, ty Já to mám furt. Ty vole, už to dá vyplivnout. To musíš mít ještě v držce. To už asi to bude stačit, co? Nikdo to nedožral. To dožral, vole. Víš, že to ještě musíš spolknout, vole. Že tě palí držka. Vyhoď to, vole. Nevyhodím. Je to škoda. A plývance nejsou škoda. Hej, zavřete to, jak jsem udělat bon. Kofoláne na to. No tady jsme to ještě jednou udělali ohýnek, úplně to bude stříkat. Ale otevírám to já, jo. Počkej, já si ještě musím dát jednu, vole. Ale otevírám to já, vole, jo. Jo, ty to otevíráš, že to hostí. Co to nepálí? Pohni, dej, to už bude taky taky ne, když tam vystříkne na mě. Ale jak to bylo? Tak to dej, vole, už. To bude kofola Jsi měl všudu tři celá, vole. Ty. 3, 2, 1. Uhni. No, rychle. Dělej! Vole. Tak fajn. Jo, ne, vole. Tak jo, to nepomohlo, to byla jenom pěna, vole. Zatřepej s tím víc, Martine. Ty no. Jo, trošku vyteklo, ale nebo. Zatřepej s tím pořádně, vole. Ty vole. Hej, dej to sem, já jsem mistr. Zatřepej. Musíš otevřít celé A pak to otevřu, jo, já. Otevřít celé to víčko. Počkej. Pozor, děj, mi to ozdrhnu. Dělej, vole, otevři to. 3. Otevři to, dělej. A hej. A teď to ještě, kámo. Ne, vole. Na hovno. To už nebude, vole. Bude. Natáče, jo? To tady bude, vole. Už nerozstřelíš. Tam už nejsou žádné bubly. Kdo říká? Ve 2 litrech musí být hodně bublinek. Na začátku to aspoň vyšlo trošku. Počkejte, musíte to zhodnout na zem, to bude lepší. Počkej, do toho chlapni. Jo? Počkej, na to. Ne, to ještě nebude, vole. To je na nic, to už nejde. To nebylo, ne, to je otevřené. To otevřené. Zavři to, já to koupím. To video, nech to. Ne, dívej, než se hodíme na zem. Ty vole, ty to ne... Odbal. A ty vole, já se to hodím do Ty vole, je to za 6 korun a je to na hovno. A ukážu vám to hned. Nech to. Počkej, my už to nebudem pít. Budem. Jenom to chceme ještě víc. Pusto. Pustou. Počkat. Ne, neotevírej to, Marťo, ještě ne. To už je na hovno. To už je na dně. Počkej. Budeš to ještě pít? Jo, já jsem se ještě nenapil. Já taky si toho ještě napiju. Já taky. Hej kámo, ale 25. Já už bych to vypl. Hej, kočárkový gang, ale nechali si někde kočárek. Nech to. Vole, já jenom mám na půl. Tak po 3, 2, 1. Vypínám. To není reklama. Dej to sem, vole.
Dej to sem ještě, vole. Já pak mám závěrný bonus a vím, co s tím udělat. Normální. Že jo? A stojí to 6 korun, vole. Tak to bude konec až naše videa, už to je moc. Ne, ještě ne. Počkej, až 25, to se bude editovat aspoň 3 hodin. Jo. Ne víc. 50. Takže, zdar u dalšího. Ne, ještě jo. Počkejte, to když to teď vystříknu, všechno. Ne, to nevylívej, vole. Co to Je musíš to, je to škoda. To je škoda. Víš? No tak, loučíme se s vama. Počkej. Loučí se čert. Vonďa. Ne, už to nevylívej, vole. Červ. Ach, ten tak. On chill. A loučí se s váma Filip. Ahoj. Zdar. Ne, počkejte ještě. Kdybyste chtěli na můj channel, tak rozhodněte napište, kdybyste chtěli na toto video odběr, like, dislike, Tak si koment. rozhodně napište komentář. Jestli se vám to líbilo nebo ne. Odkaz na můj channel najdete v popisku videa. No dobře, už to Takže- Dobře, čau.